Ahoj, moji milí příznivci Petra Klinik. Velice často mi dáváte dotazy na partii kruhů pod očima. Co s takovou partií tedy dělat? U nás Petra Klinik lékaři vyplňují kruhy pod očima kyselinkou hyaluronovou. Ovšem je velmi důležité přijít na osobní konzultaci, protože každý z vás má jinak hluboké kruhy, má jinak vystouplé ty lícní oblouky a taky někdy si kruhy vlastně zaměňujeme například s otoky. Takže pokud se chcete objednat na výplň kruhu pod očima, volejte na 603 55 1166. Je velmi důležité vás vidět. Mějte se krásně, těšíme se na vás. Jsi jedinec znám.